Dobře, dobře. Dobře, Lejďa. Dobře, Lejďa. Pojď. Pojď za tím, Damián. Ještě, Míro. Míro, pojď, běž. Běž, Míro. Damián. Damián, hrej. Hrej. Síla je nevadí, výborně. Dobře, dobře, bráníme, bráníme, my se bráníme. Jane, běž být, bráně. Míro, jo? Filipe, běž být, bráně. Niky, běž si do zádnějc. Niky, běž si do zádnějc, kdyby to šlo nahoru. Nikola, si do zádnějc, když to půjde nahoru. Každé jedno, kuci, každé jedno červeného. Hej, Ondro, pojď, pojď, pojď. Pojď, Ondro, hej. Pojďte kopnout. Máme fauly, jo? Míšo. Čekej. Běžte, kluci, k bráně dorážet. Dorážet, kluci, dopředu. Hej, ajdou aspoň. Honzo, Matouši, nedrbejte se a dobíhejte se. Do bránu. Pojďte. Musíš, Matouši. Dobře, Honzo, dobře. Tak, kauty. Pojďte zase obsadit, hej. Matouši, pojďte obsadit. Honziku, tady. Musíš, Nikolás. Dobře, Nikolás. Pojď, zabal to. Honza. Jeden musí zůstat. No, Nikola si do půlky to musí být, jo? Nevadí, dobrý. Pojďte zase obsadit Matouši s Honzou, jo? Zase obsadíme hráče. Tady máte. Nikola si běž dál kousek, když je to z takový dálky, to půjde nahoru. Pojď ještě Honzi, máme auty, tak? Niky, když je to z dálky, tak couvej do brány, protože ti to půjde nahoru, abys tam došáh. Míšo, musíš dopředu. Dobre to, odtoč se! Polejně, polejně, polejně! Honzi! Každé jedno červenýho má! Tak, Honzi, to je ono. Ondro, tady máš, Ondro. Tak střídáme, střídáme. Ondro, střídáme. Do půlky, kluci, do půlky. Do půlky můžeš jenom kopnout, Niky, ne až před bránou, do půlky. Přes půl. Nikola si menší, nemůže to být přes půl, jo? Musí to na půlce. Nebo ze země, jo? No. Bráníme, Peťo, Damiane, Babaloň! Pojď, Míro, tady máš, Míro! Dívej, dívej, Bojora, Bojora! Dobře. A celou, jedem, pojď ze hry, jedem! Ne, Filipe, tady Filipe! Kluci, vy nemůžete být tak daleko! Ještě! A pojď, Peťo! Už si vyjdete od balónu oba dva, jeden musí na balón. Dobře, Niky. Jedem, a už jedem, na Peťu. Peťo, pojď se z balón. Pojď, Filipe, pojď. Heď. Pojď, a Peťo, pojď. Dobře, Peťo, běžte dopředu zase s Damianem. Míro. Míro, ty máš tady hráče, Filip tady, ho Filipe? Nikolasi, vem to do ruky, hoď to rukou. Proti míči. Peťo, pojď si pro balón. Filipe, hrej, pojď Míro, pojď. Otoč, a do lajny. Filip, běž. Dobře,
Dobře, Niky. Pojď, Peťo, pojď, Peťo. Pojď, pojď. Damiane, nepůjď. Drč tam tu. Dobře. Výborně. Sem, dobro. Pojď, Peťo, Peťo, musíte jít blíž. Dlouhej. Pojď, hej, Peťo, do brány. Dopředu, Dáno. Míro, proti. Niky. Už nevadí, střídáme, pojďte, střídáme. Pojďte, jde, muši, střídáme. Čup, čup, čup. Petrák, Míšo, vem mu to, Míšo, hrej, dej gol, Honzo, dej gol, dej gol, jo, Míšo, jak vidíš, že to dá na zem, tak hned hrej, bráníme, Honzo, Matouš, Matouš, Honza, Honzo, tady pojďte do zádu, tak, dobrý, stačí, jedem, hrej, pojď, Míšo, dobře, Míšo, tak mají auty, jo, kluci, do tebe jdem zase hráče. Matouši, tady má, Matouši. Míro, hej, Ondro, máte tady hráče. Matouši, hej, Ondro, Ondro, hej. Nevadí, kluci, nevadí, jedem, Míšo, pojď, jedem, jedem. Tě hrajem. Dobrý, pojď, rozehráváme. Neumíš to běhat, jasně? Pojď, odpočkej, tam neběháš.